Blaze člověku, jenž našel moudrost, člověku, jenž došel rozumnosti. Nabýt jí je lepší než nabýt stříbra. Její výnos je nad ryzí zlato. Amen. Zaposlouchejme se do starozákonního biblického úryvku pro tuto neděli. Budu číst známý úsek z 6. kapitoly 5. knihy Mojžíšovy. Slyš, Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin jediný. Budeš milovat Hospodina svého Boha celým svým srdcem a celou svou duší a celou svou sílou. A tato slova, která ti dnes přikazují, budeš mít v srdci. Budeš je vštěpovat svým synům a budeš o nich rozmlouvat, když budeš sedět doma nebo půjdeš cestou, když budeš uléhat nebo vstávat. Uvážeš si je jako znamení na ruku a budeš je mít jako pásek na čele mezi očima. Napíšeš je také na veřeje svého domu a na své brány. Pane, prosíme, ať zůstávají tvá slova vepsána do našich životů. Amen. Milí přátelé, milí žáci, studenti, učitelé, vychovatelé, jak vnímáte ty letošní školní roky? Ten předchozí skončil tak zvláštně, tak improvizovaně, vyučovalo se neobvyklým způsobem na distanc, na dálku. A i ten školní rok, co se v příštím týdnu teprve rozjede, i on je takový stále plný otazníků. Stále si vzpomínám na tu hlášku, co v březnu přinesli domů naše děti. Když byla ta školní docházka přerušena, tak se takový vtip šířil mezi žáky. Čekají nás 2 roky prázdnin. Tehdy to znělo možná vtipně. A mnozí z vás jste byli rádi, že nemusíte chodit do školy. Ale dnes, odstupem několika měsíců, to většině z nás už jako vtip ani nezní. Umíte si to představit, že byste ještě rok a půl byli doma? Někteří možná ano. Pravdou zůstává, že dneska nikdo z nás neví, jak to bude a co nás čeká. A opravdu málo který školní rok je pro nás tak velkou neznámou, jako ten, co máme před sebou. Připomíná mi to trošku starověkou mapu. Na ní zakresleny známé kontinenty, státy, řeky, města, ale tu a tam ještě taková bílá, nezmapovaná místa a na nich jen strohý nápis. Hic sunt leones. Tady jsou lvy. Tak to prý dělávali staří Římané. Všem neznámým místům, dosud neobjeveným, přisoudili tuto výstrahu jako varování pro cestovatele, že v těchto neprobádaných končinách na ně může číhat nějaké nebezpečí. Dravá zvěř, močály, propasti. A kdo ví, co ještě. I před námi se v letošním roce otvírají takové možná neprobádané končiny, změny, omezení, ale i nové výzvy spojené s tou starou výstrahou. Hic sunt leones. Nejedno záludné nebezpečí na nás může číhat. A tak chodit v tomto roce do školy bude možná hodně dobrodružné. Budete děti jako mořeplavci, co objevují ta nová území. Takže myslím, že se máme nakonec na co těšit. Ale nechci to zlehčovat.
s odstupem času se na to pěkně dívá. Jak třeba Kolumbus objevoval Ameriku. Hezky se na to dívá z obýváku v televizi, na dokument třeba. Ale kdybychom s ním seděli tehdy, na té lodi, to by každý z nás nedal. Ale takové výpravy stojí za to. Třeba už jen díky těm bramborám, co Portugalci z Ameriky dovezli. A naši předkové tady v Evropě i u nás na Těšínsku díky těm bramborám mnohokrát přežili i těžké doby bídy a hladomoru. A dodnes brambory jíme. My jsme včera měli placky na oběd. A to je stále vděčné jídlo, i když je doba dostatku a hojnosti. Má to smysl učit se, objevovat, zdolávat nezdary, psát domácí úkoly, bojovat s nudou nad knížkama. Protože co vy víte, kdo z vás objeví nějakou novou důležitou potravinu, která kdysi zachrání mnoho milionů lidí? Co vy víte, kdo z vás objeví lék, nový lék, co zachrání miliony lidí z nějaké nové příští nemoci? A možná někdo z vás, kluci, objeví přírodní benzín, na který budeme jezdit, až nám dojde stará dobrá ropa. Ale objevit tyhle užitečné věci, to není jen tak. To nejde z fotelu v obýváku. To něco stojí. Výpravu do terénu, námahu, studium, oběť. Zdá se, že to podobně funguje i v oblastech, kde poznáváme Pána Boha. Jeho musíme objevovat, přemýšlet nad mapou Božího slova, kterou nám zanechal. I ve víře na nás čekají mnohé nástrahy a pokušení. A i tady se často musíme vydávat na nové cesty. I tady potřebujeme odvahu a statečnost. A jedno potřebujeme především ve škole i ve víře. Každý objevovatel, kromě jmenovaných vlastností, potřebuje takovou klíčovou věc. Musí svoji práci milovat. A tady se pomalu dostáváme k našemu biblickému námětu. Budeš milovat Hospodina, svého Boha, celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. Boží slovo nás povzbuzuje, abychom dřív, než se vydáme objevovat nové boží světy, ať ty viditelné, ať ty neviditelné, abychom nezapomněli doma to své srdíčko. Abychom to dělali rádi. A tomu se učíme ve víře. Miluj Hospodina. A ten starozákonní text dál rozvádí, čím vším můžeme mít Pána Boha rádi, nebo máme mít rádi. Abychom později mohli mít rádi i Boží svět a jeho objevování. Celým srdcem, celou duší a celou sílou. Miluj Hospodina celým srdcem. Co si pod tím můžeme představit? Jedna z variant, co nám může nabíhat na mysl, je ta, kterou vidíme třeba ještě tu a tam na kmenech stromů, občas i na školních lavicích. Ta známá rovnice X plus Y rovná se srdce s prostřeleným šípem. Srdce je pro nás symbolem toho nejláskyplnějšího citu, který můžeme k někomu chovat. Ale v Bibli tato rovnice tak úplně neplatí. V tom starém Izraeli to srdce neoznačovalo ty city člověka, ale jeho intelektuální schopnosti, rozum, poznání, vůli. Srdce je místo, kde se člověk rozhoduje, kde přebírá zodpovědnost. Milovat Hospodina celým srdcem znamená mít ho rád celým svým poznáním,
všemi rozumovými schopnostmi. Takže tady jsme jakoby na půdě školy víc, jo, než na jiných půdách. To srdce patří k poznání, k výuce, i když to zní možná podivně. Ano, i tím, co se naučíš, co poznáváš, a když to děláš naplno celé, i touhle cestou můžeš vyjádřit lásku dokonce k Bohu, k stvořiteli, vykupiteli. I dobře napsaný domácí úkol je vyjádřením dokonce i lásky k Bohu. A potom měj rád Hospodina celou svou duší. Jako laň dychtí po bystré vodě, tak dychtí duše má po tobě, Bože. Tak to čteme ve 42. žalmu. Duše na rozdíl od srdce dychtí, touží, má své city. Tady je to probodené srdce. Duše je podle Bible sídlem našich emocí, protože naše láska v poznávání světa a Pána Boha potřebuje i tuto druhou stranu mince. Bez duše by to všechno bylo jen takové chladné, technické, suché rozumování. Ale vztah k Bohu i ke světu kolem nás, pokud má být opravdový, potřebuje i naše nadšení, i tu touhu, i ten cit. Myslím, že Kolumbus by jen s rozumem nikdy nevyplul naproti Indii. To je ten druhý způsob i milování Hospodina. A i on je snad aktuální i ve školní lavici. My jsme tady, abychom svět jen neskoumali, nepitvali tak odtažitě, nezúčastněně, jen profesionálně, ale aby v tom bylo kus našeho srdíčka. Biblicky, aby v tom byla celá naše duše. A konečně ten poslední rozměr, jaký můžeme mít Pána Boha rádi, miluj Hospodina celou svojí sílou. To je, myslím, pro nás nejméně srozumitelný obraz, ale všiml jsem si, že i v našem jazyce se dochoval, třeba tam, kde ve zprávách slyšíme takovou větu. Kupní síla průměrného Čecha se meziročně zvýšila o 1000 korun. To je údaj rok starý. Nevím, jestli letos by byl tak aktuální. Ale to, co chci říct, že slovo síla má i v Bibli ekonomické souvislosti. Tam se pojí se slovem desátky. Desetina příjmu, majetku, jmění, které člověk pravidelně odevzdává Pánu Bohu jako výraz své vděčnosti a víry. Celou svou silou znamená celými svými desátky. Myslím, že milovat Pána Boha dodnes znamená neošidit ho, odevzdat mu to, co mu v našem životě patří. Ať jsou to už ty desátky, ty finance, ale ať jsou to třeba i talenty, dáry, kterými tě Pán Bůh obdařil. Co je tvojí sílou? Co jsou tvoje prostředky, kterými disponuješ? Ať už je to cokoliv, i tím máš vyjádřit svůj vztah k Pánu Bohu. A to můžeš udělat i ve školní lavici. Nebo v lidové škole umění. Když se budeš dělit svým obdarováním ve prospěch celé třídy či školy, nebo třeba celé obce na nějakém koncertě. Nový školní rok startuje a před námi se otvírají nové obzory, nové radosti, ale i nové neznámé problémy. Čeká nás mnoho přechodů přes ta nezmapována území, co jim staří Římané říkali hic sunt leones. Bacha, tady můžeš narazit na lvy. Mnohého neznámého se budeme obávat. Budeme to chtít vzdát, vyhnout se tomu, jak to je v naší povaze. Ale je jeden dár, který nám může dát sílu projít i těmito těžkými oblastmi školního roku. A tím darem je láska. Kdo má rád Boha a jeho svět, ten dovede překonávat i největší nesnáze a nástrahy.
tady budou lvi, tak nás možná na první pohled může strašit začátek tohoto specifického školního roku. Ale dnes jsme si připomněli i jiné heslo, které také někdo vepsal do jednoho latinského textu, do jedné písně. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Kde je dobrota a láska, tam je Bůh. Tady jsou lvi, ale kde je dobrota a láska, je Bůh. A taková láska strach zahání, jak se učíme od apoštola Jana. Takže s láskou a odvahou, s Pánem Bohem vstříc novému školnímu roku. Amen. Pomodleme se. Pane Bože, pozítří začíná škola. Mnozí z nás se na ní těšíme. Prosíme, ať nám chuť do práce vydrží. Mnozí z nás se na školu netěšíme. Bojíme se nové třídy, nových spolužáků, nových úkolů. Prosíme, dej nám odvahu, víru, že to můžeme zvládnout. Vezmi od nás náš strach. Pane Bože, buď s námi ve škole, ať tam dokážeme dělat radost svým učitelům, rodičům, tobě i samým sobě. A jako tvé děti chceme ještě společně k tobě zavolat všichni. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale nás zbav ode zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. A pokoj Boží, který převyšuje všechen rozum, ten ať chrání a zachovává vaše srdce i vaše myšlení v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen.